Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. Je akorát půlnoc, takže my se vrhneme za Koukolem, budeme se podívat za Koukolem. Myslím, že teleport na horskou pevnost by to měl vyřešit. Koukole, ty bys měl být zde, že? Já si samozřejmě nepamatuju zase, jaký má hlas, takže myslím, že už jste se asi přestali divit tomu, že každý díl má každá postava jiný hlas. No, tak jdeme na to. Řekneme mu všechno o Lady Beatrice. Bude těžké ho přesvědčit. Nemám žádné důkazy. Koukole, mám nějaké extrémně důležité informace pro tebe a Lorda Commandera. Lady Beatrice plánuje vstříknout všem vojákům horské pevnosti smrtící emulzi, nebo emulzi smrti. A poté všechny oživí jako gůly. Proč nic neříkáš? Snažím se přijít na to, jestli jsi vopilej, anebo jenom bláznivej. Chlape, je to šílená mrcha. S tím se rozhodně nemůžu přijít, ale gůlové, nemohl jsi vymyslet něco realističtějšího, gůlové přece neexistujou. Jo, to všichni sice říkají, ale já nelžu, všichni jste ve velkém nebezpečí. Hele, poslouchej, hele, nemám čas na tyhle stupidní vtipky. Chystáme se na bitvu. A já musím zajistit, že si šéf nevšimne, že polovina zbrojnice zmizela. Takže si něco kup, anebo vysmahni. Počkej, je tady přece nějaký důkaz. Beatrice vlastní svitek povstání gůlů, skříčení gůlů. Jestliže Koukol ten svitek uvidí, tak potom by mi mohl uvěřit. Musím si s ním znovu promluvit. Tak ještě jednou ho přesvědčíme. Zeptáme se Koukola na to, aby ukradl svitek skříčení gůlů. Koukole, mezi věcma Beatrice najdeš svitek skříčení gůlů a poté budeš vědět, že říkám pravdu. Hele, nech mě si to ujasnit. Říkáš, že bych měl prohledat věci inkvizitorky. Je to tak? Ty idioté! Ty mě chytí, ty mě uvězní. Lord Commander tě ochrání. Ochrání? Ten starý blázen si v jednoho dne vymyslel, že celý den bude zpívat zamilované písně Beatrice. Nebo vyspívá svou lásku Beatrice. Raději poslal polovinu svých vojáků do ohně, než aby si s ní hádal. Máme možnosti, ty kráso. Že by tato hra přinášela najednou možnost volby, že bychom najednou mohli ovlivňovat, kudy příběh půjde a jak skončí, no to pochybuju, myslím, že skončí vždycky stejně, ale otázka je, jak se k tomu dostaneme asi. Takže co pak tady máme za možnosti? Jestliže mi nepomůžeš, zařídím to sám, zavolej Lorda Commandera. Máš pravdu, zapomeň na všechno, co jsem ti říkal, byl to jenom špatný for. Je v tvém nejlepším zájmu mi pomoci, Koukole. Lady Beatrice má plány i pro tebe. To by ho mohlo přesvědčit. Pro mě? Jaký plány? Přesně řekla. Tvá smrt bude příležitost obvinit to, hodit na toho smradlavého Koukola hrbáče nosatýho. A všechno by bylo lepší, kdyby tenhle ten hrbatý smradlavý hrbáč nebo Koukol hnil v cele. Ona jediná mi říká vlezlej hrbáč. Takže mi teďka věříš?
Tohle je cenný. To je jistá smrt proti ní. Chápu. A škoda. Tak se měj. Zbohem. Možná 3 zlaťáky mu pomůžou změnit názor. A já přijmu vinu, jestliže něco půjde. Jestli se něco nevyvede dobře. Okay. Ne, 3 zlaťáky? Přesně. Můžeš jim říct, že jsem ti vyhrožoval nebo něco. Ne. Počkej. Jo, on mi to nabízí možnost, že kdybych neměl u sebe zlaťáky, tak mu to přinesu, ale my máme zlaťáky, já jsem totiž bohatý, no vlastně už nejsem, už jsem docela chudej, sakra. Ale jo, vidíš to? Zlato, krásné třpitivé zlato. Ne. Zítřejší noc, to zde budu s tím svitkem, pokud existuje. Ok, dobrá. Tak, příští noc se musíme setkat s Koukolem zde. To je výborné. Já jsem si ještě řekl, že jsem chtěl jít, protože stejně nemáme teďka nic lepšího na práci. Pokud se nepletu, tak všechno je hotové, jenom čekáme na Koukola. Jo. Takže jsem si chtěl zajít k nám do hospody. Tam jsem dlouho nebyl, případně uspořádat nějakou... tady hospoda není, okay, ale máme tady vzpomínku. Tak uvidíme, já tu jsem dělal, ne, tuhle vzpomínku. Nedělal? To jsem dělal, slečna Charm plave v křišťálově čisté vodě, jaký to má... To jsem dělal. Já teď nevím, jestli jsem to dělal mimo video nebo na video. Wagner jí sleduje z... A já jsem to dělal. Ok, to jsem dělal tady. To jsem dělal na videu, myslím, že šmírák jeden. Tak dobrá, půjdeme... Jo, ona je doprava, ale tady po téhle cestě, ne po tamtý. Ok, tady máme naší hospůdku. Tak. Můžeme uspořádat akci, můžeme uspořádat skvělou akci, můžeme nechat zaspívat. Já můžu upgradeovat dokonce nějaký věci, ježíško, to je... Teda můžu, nebo si to sem nikam nevleze? Vlastně to sem asi už nikam nevleze, že jo? Počkej. Comedy stand-up, to už máme. Nebo? To máme všechno. Ale... Já potřebuji víru, no. To je nedostatkový zboží v dnešní době, víra. 2,5 zlaťáků, ty krásoj, to jsem. Kolik mám peněz teďka teda aktuálně? 14,5, ok. To je nedostatkový zboží, tahle víra. To se nedá nic dělat. No hledajte se, já si teleportu domů. Sweet home, sweet home. A duchrně ta počkáme do zítřejší, no chrnět, nemůžu chrnět, půjdu meditovat, počkáme do zítřejší noci. Tak jo, dospáno, domeditováno, já jsem dokonce, když je ten fialový den, udělal bohoslužbu, takže mám zase 30 víry. Cože? Jo, tady, 30 víry, no tak to bude za chvilku pryč. Jejejej, a jo, jdeme zase za Koukolem. Já si myslím, že to nedopadne úplně nejlíp. Já si myslím, že ho chytli, nebo zradí, nebo... To nebude dobrý, to bude past. Jdeme to zkusit. Hele, ohledně toho svitku. Uspěl jsi? Chlape! Musím říct, že to bylo fakt skvělý. Doufám, že jsi nezanechal nějaké důkazy svého hledání. Samozřejmě, že ne. Strčil jsem jenom pod polštář schnilou rybu a napsal sprostý slovíčko na zrcadlo její rtěnkou. Prostě jsem si nemohl pomoct. A co ten svitek? Máš ho? Jaký svitek? Uklidni se. To byl for. Tady je. Zajímavé. Vypadá to jako stránka vytrhnutá z Necronomiconu. Ale jestliže si vybavuji dobře, všechny stránky Necronomiconu byly netknuté. Takže dobrá, pojďme ukončit tohle všechno. Pojďme za Lordem Komandérem. A je, to bude překladu. Ježišmane, tam je postav.
Moje zrcadlo, můj polštář. Dožaduj se potrestání toho smradlavého hrbáče. Okamžitě ho potrestej. Neboj se, má drahá. Hned jakmile se dostaneme do pevnosti, dám ho do kladby. Nebo, jak se jmenuje, sakra. Hrbaři, jak jsi mohl? Ano. Jak? V skutku jak? Lorde komandére, měl byste něco vědět o Lady Beatrice. Je to zloduch. Plánuje zabít všechny vaše lidi a vzkřísit armádu ghoulů. Zloduch, armáda ghoulů. Jsi snad trhlej, mladíku. Vypadá to, že můj popravčí by si měl připravit dvě místa. Podívejte se na ten svitek, můj lordy. Našel jsem ho v pokoji Lady Beatrice během prohledávání, kvůli kterému protestuje. Co je tohle za hrůzu, má drahá? Máte k tomu něco? Nic, milorde. Tohle vidím poprvé. Stejně jako vy. Poprvé? Jste si jistá? Tahle věc smrdí vaším revolučním jedinečným osvěžovačem. Který jste používal u mě doma. Skutku. Je to povědomé aroma. Milorde, tohle je prostě ošklivá pomluva. Snaží se nás rozdělit. Jak bych mohla plánovat něco tak hrozného, když vás miluji? Vy? Milujete? Je to pravda? Samozřejmě, že to je pravda. Podívejte, našel jsem to psaníčko mezi jejími věcmi. Během prohledávání, o které už víte. Má moje zlatíčko, koukole. Dokážeš si představit ten hnus, nebo ten hrozný pocit, který cítím, když se mě ten starý hlupák dotýká? Starý? Vojáci, zatkněte Lady Beatrice. Neužiteční červy. Nemůžete si ani představit tu moc, kterou já hledám. Má porážka neznamená nic. Skutečný král, očištěn zradou, zapomněním, nebo zatracením a svatým ohněm, doručí všechny k pravdě, nebo cože, konec se blíží. Boha. To je moc rychlý. Proč je to tak rychlý? A sakra, tomu nemůžu věřit. Jak mohla? Po tom všem, co jsem pro ní udělal. Robeři, zase, že si nás zachránil od velkého nebezpečí. Jak ti můžu poděkovat? No, mohl byste slíbit, že necháte na pokoji ty uprchlíky. A samozřejmě bych rozhodně neodmítl nějakou materiální odměnu. Slibuji. A co se týče tvé odměny? No, vem si. Není to mnoho, ale... necítím se dobře. Mé migrény... Má migréna se vrátila. Spolu s revmatismem a s nervózním tím záškuby, nervózní záškuby. OK. Moc rychlý, nesnažím tohle hromadný pokeci. Víš ty co? Mám rád tohle bláznivýho starýho maniaka. Je tak jednoduché s ním manipulovat. Nikdy jsem si nepředstavil, že ten starý trik s tím psaníčkem by mohl tak perfektně fungovat. Správné načasování je to nejdůležitější. Takže když jsi to napsal? Den poté, co ta argumentní kráva přišla do pevnosti. Uh,
OK. Dobrá, takže co se stalo? Jen takový jako recap, protože ten překlad je takový, je to moc rychlý, moc slov a moc hlasů a moc dialogů. Takže, šli jsme přesvědčit Lorda Komandéra, ukázali jsme mu svitek. Svitek, ona to odmítala, že prej to výmysl, že to vidí poprvý. Tak jsme řekli, že to prostě čpí tím jejím parfémem, což Lordovi Komandérovi si zdálo taky velmi povědomé. A nakonec Koukol vytáhl tajnou zbraň a to bylo milostný psaníčko, který údajně psala Lady Beatrice Koukolovi. A ve kterém se stálo, že prostě jak jí přijde nechutný, že se musí zbližovat s tím Lordem Komandérem, jak je starý a tohle, což ho dopálilo do ruda a vydal na ní zatýkač. No, takže to bylo ono. No. Tak teď půjdeme za Teodorem. A něco tam bylo s králem, ale a to jsem úplně nepochopil, protože se rychle snažím přečíst, přeložit a ještě jaký hlas a už nevnímám, o co tam jako go. Takže něco s králem tam bylo. Asi plánuje něco proti králi. No, dobrá, půjdem domů, protože ještě není čas. Jo, já jsem ty špalky neodnes, ty krása, já jsem vůl. OK. Vajíčka. Vajíčka si necháme zde. Tady už nám hromadí špalky, musím odníst sem na k táborákům. Tady postupně se pálí nevhodný mrtvoly. Jo, a ty špalky bych tam taky mohl třeba, já nevím, dát, že jo? Tak, výborné, postavíme rovnou další místa. Počkej, kolik to mám? 28, to musím vyrobit mnohem víc, ty bláho. Je málo. Takže tak. No a myslím, že už se nám rozednívá, takže můžeme si jednak klupnout další lekvar rychlosti a jednak jít do tábora uprchlíků. Tak, tábor uprchlíků zde. Já půjdu dát nějaký jídlo, i když ono už to není potřeba, oni jsou... Tyhle, to je inventář, takový chci. Takovýhle krásný velký inventář by se mi líbil teda. No tak jim tam dáme ty hamburgery, který asi... No můžou si to... Pana Kota, při toho, co bylo tohle? Honey pudding. To byl medový pudding, tohle pana Kota, ok, nějaký něco. A no ty krásy tady, ty vajíčka, ty bláho, ty mají věcí. Hele Markýzi, kde seš? Támhle seš, pojď sem. Tak. Hele, říct uprchlíkům, že jsou v bezpečí. Udělal jsem, co jsem mohl, Markýzi. Nic vám teďka, nic vašim lidem teďka nehrozí. Ani Lord Komandér, ani vojáci Lorda Komandéra, ani inkvizitoři vás nebudou rušit. Viděl jsem, že věřit ti bylo nejlepší rozhodnutí, které jsem kdy učinil. Podívej se na všechny tyhle lidi. Žijí díky tobě. Wow. Zasloužil jsi tuhle odměnu a vděk. Jo, že je nezměřitelná, že ten jeho vděk nezměřitelný materiálním odměnem a nevím, takovýho lidé, cože? A všichni. Přátelé, mý přátelé. Bojovali jsme udatně a vyhráli jsme. Všechna nebezpečí, kterým jsme čelili, jsou za námi. Každý z vás je hrdina. A společně jsme skutečnou základnou, řekněme, odvahy, přátelství a lojality. Toto místo bude naším novým domovem. Úkryt pro všechny, kteří se chtějí přidat k našemu bratrství. A za to musíme poděkovat hrobaři. To on nám umožnil naši budoucnost. Hurá, děkujeme, hurá, děky. Hurá, děkuju, hrobaři. Ale to není všechno. Přísahal jsem, že jednoho dne se vrátíme do naší rodné země, do města. S ohněm a mečem nastolíme spravedlnost a získáme všechno, co jsme kdy měli.
možná i víc. Přísahám teď před vámi. Pamatujte si tento den a má slova. Hurá! Je, hurá! Ano! Hurá! Tak, že se musíme promluvit s Alarikem. Alariku? Tak, zeptat se na Alarikovy plány. Mistře Alariku, co budete dělat teď, když nebezpečí pro uprchlíky pominulo? To nejlepší, co teď mohu udělat, je jít co nejdál od Teodora a jeho lidí. Nejsem si jistý, jestli Teodoro někdy najde sílu mi odpustit. A nebo že, nebo já odpustím sám sobě. A kam půjdete? Pokusím se najít pouštní čarodějnici. Říká se o ní, že je to nejchytřejší z žen. Možná, že ví nějakou další cestu, že zná nějakou jinou cestu, jak zastavit starověkou kletbu. I když mnoho naděje mi nezbývá. Tak v tom případě už vám můžu jenom popřát hodně štěstí. Hodně štěstí také tobě, hrbaři. Opatruj se. Jsi dobrý muž. A dnes si udělal tento nechutný svět o něco lepším. Děkuji. Doufám. Možná mi řekne dnes své tajemství. Proč Teodoro Alarika tak nesnáší? Persistence jsme odemkli. Nový perk a novou technologii. Ne, novou technologii a získali jsme perk Persistence. Přes všechna nebezpečí a rizika jsme odvážně čelili našim nepřátelům a vyhráli. Naše páteř je pevnější. A nyní obnovujeme více energie, nebo co? Okay. Tak, zeptat se ho na příběh mezi Teodorem a Alarikem. Vím, na co se chceš zeptat. To jsem byl já, kdo udělal Teodorovi tu nejhorší bolest jeho života. Jako starší inkvizitor jsem byl odpovědný za případ jeho rodičů. Byl jsem předsedajícím jejich soudu. Tím mužem, který rozhodl o jejich rozsudku a o jeho vynesení. A byl jsem to já, kdo dal signál k zapálení dřeva. Byli skutečně posedlí černou magií. Snažil jsem se je vyslýchat, ale byli jako divoká zvířata. Sám jsem musel použít černou magii, abych pronikl jejich pamětí. V jejich myšlenkách, v jejich myslích jsem nenašel nic, než jen ruiny pokryté chladnou temnotou. Sami sebe zapomněli svého, navzájem se zapomněli svého syna i sami sebe. Proč jste tedy nezničil příčinu této tragédie, Necronomicon? Chtěl jsem, ale koncil ho prodal univerzitě. Válka proti kacířům vyžadovala víc peněz. Myslíte, že ten rozsudek byla chyba? Ne. Smrt pro ně byla vysvobozením. Ale mohl jsem udělat mnohem víc pro jejich chudáka, osiřelého, nebo sirotka. A nyní už je příliš pozdě. Příliš pozdě. Technicky všechno skončilo dobře. Ale stejně se cítím tak nějak divně. Zahrali jsme Lady Beatrice pryč. Nezastavili jsme je. A kdo ví, jaké má další ďábelské plány? A kdo ví, jestli ta pouštní čarodějnice řekne prozradí mistrovi Alarikovi něco užitečného? A nebo jestli ji vůbec najde? Markýz a uprchlíci jsou v bezpečí, ale ten proslov byl zneklidňující. Jeho posedlost pomstou je hrozná věc. Nicméně dělal jsem, co jsem mohl a nemám
sebemenší výčitky. A to je... Jo, mě se obnovuje energie. Oh, wow. Oh, wow. No nekecej, tak to je masakr. OK. A to je tedy vše? Tak skončil příběh uprchlíků Markýze Teodora, Alarika, Lady Beatrice, upírů, ghoulů. A kdo to byl ještě? Pastýře. Ha. Myslím, že už nic nemáme, že? No, to tady furt hnije. Oni to mají zabagnutý, protože my jsme se mohli zeptat buď to jeho, anebo Kloto, že jo? A já jsem šel rovnou za Kloto a tím pádem to jsme splnili a už to dál nepokračovalo, jenže to tady zůstalo zaseklý. Alarik, máme mu furt dávat krev, nebo je tady vůbec ještě? Nebo zmizel už? Alarik už to není. OK, tak tím pádem to skončilo tohle. A tím pádem jsme jako to dojeli. Tohle DLC, no to je krásný. Tada. Tak jo. Hele, počkejte. A co kdybychom to zkusili znovu po třetí dohrát? Já myslím, že mám všechno připraveno. Můžeme takhle čistě orientačně to jenom prostě dokončit, protože už jsem to teda dokončil dvakrát tu hru, takže bychom to nepřekládali, nebo já to nebudu překládat, protože leda by tam bylo něco jiného, ale jestli to bude zase stejný, tak to jenom proklikám, protože to už jsme opravdu překládali, nebo překládali, už jsme to měli v češtině dokonce, takže stačí se vrátit buď to k původní sérii, nebo možná spíš Stranger Things, tam bylo pár nových věcí. Ale já mám, jo, spoustu věcí nových, počkej, ale to už mám, ne? Damask Swords with Gem, to mám, to dáme tady k nástrojům. Tenhle ten match a ještě Steel Sword with Gem, OK, 20 damage, energy consumption, 20 damage, 25, tak to mám lepší, jo. To mám teda lepší, kamaráde. Tady je jídlo z nějakého důvodu, ale dobře, no tak tady dáme meč, protože se mi nikam nevejde, to je jedno, tady rozházím. Steel armor, já nemám steel armor? Mám steel armor, ježišmarja, já to nemám vyzkoumaný ještě ani prozkoumaný, ty některé věci, spoustu věcí. Ok, koukám. A tady rozhodíme ještě ty naše super drahé cihličky. Tady takhle, dobrá. Ještě něco mám? Asi nic. Ok, a... Já teda ještě potřebuji Gerimu odevzdat tuhle cihlu. Bring Gary the church, the brick from the church, což je tohle. To není splněno, ale to si myslím, že z předchozího DLCčka, tak to nevím, co to udělá. Teď už jenom tak jako dohráváme. Počkej, Gary, nazdar, tady máš cihlu. Počkej, ale Gerimu já cihlu dát nemůžu, tak to je zase nějaký bug asi. Dobrá, výbordelně, tak to jsme zase doma, takže nic. Takže jdeme... Jdeme pro věci a těmi věcmi já potřebuju teda Spirit Laser, mám to postavený Spirit Laser, mám Hunter's Medallion, Golden Angle, to potřebuju, ne? Kurně, já už si nepamatuju, že tohle potřebuju, asi. Nevím. Každopádně to teďka ještě uložíme v rychlosti, aby to bylo uloženo v tenhle moment, než půjdu někam. A jo, jdeme na vršek. A určitě budu potřebovat něco jiného, sakra. Už si nepamatuju, co tam je. Spirit Laser. Tvojí portál, Witch Hill, Spirit Laser, ne? Tak a jo, Slíku, to je od tebe hezký, ale myslím, že už tam jedna mrtvola hníje. Hele, tady jsou keře, to můžu pro klacíky to tady pokácet, dobrá. Tak. Jaj, knížku potřebuju, ne? Hunterův medailon. Já jsem si říkal, že ten medailon je, to byl, jsme zabili toho zaklínače, ne? Tady byla ta narážka na tom. Tady je lepší cesta tudy. OK. Jsem
si říkal, že vede někudy zkratka, ale nevěděl jsem přesně kudy. Dobrá, takže nic. Tak rychle ještě. Jasný, tohle dáme zpátky, tak jdeme znova. A teďka zkušený youtuber by to udělal tak, že by řekl, že jde poprvé. Že to stříhnul pak. Tak, laser, šup. Tak, všechno je připraveno, jasně, co dál. Tak, jak otevřeme portál, Gary je tady, takže znova odcházíš. To všechno, co už jsme měli. Já hledám jenom nové věci, prosím pěkně. Tohle jsme všechno viděli, četli, známe, nebo spíš si to nepamatujeme, ale to nevadí. No, je jasný, že budeme mít další DLCčko. Ahoj, příteli, přišli jsme ti říct s Bohem. Jenom biskup neměl tohle DLCčko žádnou repliku nebo žádný dialog, tak jsem aspoň potřeboval biskupa trošku zapojit. Tak, čtvrtý symbol zadán. Dita, Harvard, jasně, to jsme taky všechno, to je úplně stejný. Tady bude asi všechno furt stejný, možná jediná odlišnost by mohla být na závěr pak v tom záhrobí nebo v tom, v té nicotě. Tam by teoreticky mohlo něco být zajímavého, ale tohle jsou všechno stejné věci zatím. Šestý, sedmý symbol zadán. Červí díra se teďka vytvoří. Budu se svou láskou, no tak jo, určitě. Zup. Plup. Zlatíčko. Má lásku. Tak, hurá. Šťastný to konec. Tak. Blup. Počkej. Co to je? To je zombie apokalypsa. Invaze ze severu mimochodem ještě nebyla. Cestování na lodi s obchodníkem taky nebylo. Sakra. Město. Město. Nikdo nám neukázal město. Město nebylo ještě. To jsou tři věci, které ještě nebyly mimochodem. Takže tři DLCčka? Nebo možná může být v jednom všechno. Jsem zklamán, přesně. Jasně. Je to banda chamtivých kapitalistických prasat. To jsme taky měli. Určitě s všema těmhle věcma určitě udělají tunu DLCček a budou na tom vydělávat extra peníze. Máš pravdu, soudruhu. Pojďme si dát pivo. Mrkvové martíny pro mě. Dobrá, takže stále jsme neviděli zombie apokalypsu, no technicky za to, no zombie máme, ale apokalypsu a nebyla. A invaze ze severu nebyla. Oh, počkej. He? Je konec? A co ta posmrtná, ten posmrtný dialog? Ha, ok. A město samozřejmě, město a cestování na lidi s obchodníkem a tak dále, no. Takže jako... Byli jsme ošizeni. Tam nebyl konec. Konec, tam nebyl. Konec konců. No, hele, já nevím, kam to ale budou dávat už. Už se jim to tady začíná jako... To by pak musí posunout to menu úplně dolů. No, tak tohle bylo, prosím pěkně, to byl, prosím pěkně, hrobař. Graveyard Keeper, nové to DLC Game of Crown. No, DLCčko bylo dobrý, DLCčko bylo fajn. Přidal tam nějaký nový mechaniky do té hry. Přidávám to recepty, přidal to batohy. Vytvořilo to ten uprchlický tábor, který je relativně asi k ničemu pro lidi, kteří to jako budou hrát. Otázka je, jak je to dávkovaný v momentě, kdy to hrajete, když řekněme, teďka zapnu hru od začátku a budu to hrát, jo, jako jestli můžu se takhle dostat normálně k Teodorovi a dělat ten příběh ještě předtím, než budu cestovat časem, nebo ještě před nějakýma těma základníma věcma. Nevím, jak to tam mají vymyšlený v tomhle hledu, těžko říct. Každopádně, co dalšího tam přibylo?
Jako ve výsledku asi nic moc, ale co jako v minulým DLCčku toho taky příliš nepřibylo, že? Hospoda, ale... Jako příběh byl fajn, příběhově to bylo hezký. Co se mechanik týče, tak tu hru nějak extrémně neobohatilo. Nebo takhle, dostali jsme ten perk na závěr, to obnovování energie, což je docela jako, to bude OP jako svíňa. To bude slušný, ale... Jinak jako dobrý, jinak v pohodě, jako příběhově se mi to zdálo fajn, není problém. Nemám žádný takhle bezprostřední výtky, ale ono většinou tyhle věci si musí sednout. Nejsem úplně takový ten fanoušek těch bezprostředních hodnocení a nějakých reakcí a takovýhle na tyhle věci, protože to chce člověk nad tím zapřemýšlet a rozmyslet si to. Než na základě nějakého prvotního pocitu. Ale jo, zatím asi fajn. Nic zásadního tomu nemám co vytknout. Za tu cenu to DLCčko je docela v pohodě. Otázka je, kam až teda jakoby to poroste ta hra v rámci budoucnosti, že jo? Protože těch DLCček bude víc určitě, minimálně další si myslím, že bude bez pochyby. Jak jsme si po základní hře nebyli jistí, jestli bude nějaký DLCčko, a byl jsem mile překvapen, když bylo, a třeba i teďka, tak teď jsem si docela jako téměř na 100% jistý, že bude další DLCčko. A jo, uvidíme, co přinesou, no. Uvidíme, co přinesou. Jestli to třeba rovnou, jestli to nebude poslední DLCčko, jako bum, město, a to by muselo být sakra velký. To by bylo velký DLCčko, no. A uvidíme, jak to zvládnou. Chlapci a děvčata z Lazy Bear Games. Každopádně doufám, že to bude příští rok, nebo třeba dřív, no příští rok, dřív už asi ne, že jo, když máme za konec roku. Doufám, že to bude příští rok, tak, a ne ten další až. A no, to bude tedy všechno. Takže já vám zase opět jednou děkuji za sledování Hrbaře Graveyard Keepera. Díky, že jste sledovali tuhle sérii, anebo třeba jenom jednotlivý díly, to už je na vás. To nechám na vás. A jo, to je pro Hrobaře a s Hrobařem prozatím vše. Takže se snad uvidíme zase někdy příště. Tak čau.